Honzo, máš za sebou dlouhou zápasovou pauzu, připravoval jsi individuálně, jak se cítíš? No tak samozřejmě nebylo to ideální, ale jinak to nešlo. Trénoval jsem tam individuálně s asi 7-4 lidma na ledě. Uvidíme, no, teď se tady zatrénuju týden a chtěl bych po týdnu zkusit hrát a věřím, že to bude dobrý. Ale... Dneska ti čekají vlastně teď už jenom jeden odpolední trénink s juniory. Je to proto, abys měl kvalitní přípravu? To ne, to jenom protože jsem nebyl dlouho na ledě, takže abych čím víc na ledě teďkom, předtím mi začnu hrát, tím líp, takže je to dobrý, jestli můžu dvakrát zatrénovat a pomůže mi to určitě. No. A jaká je pravděpodobnost, že nastoupíš v pátek proti Zlínu? No, tak 50-50, to vidím a uvidíme, jak se budu cítit a zatím jsem přehozený ještě, že jsem mi spát přes den, takže uvidíme, no. Chtěl bych, ale když budu připravený, je to asi na mě, takže dám vidět, no. Sledoval jsi Gladona na dálku a pokud ano, tak jaký na tebe udělal dojem? Určitě, no tak já si myslím, že zatím to je celku dobrý. Byl tam hezký zápas, samozřejmě špatný, ale zatím myslím, že ten dojem, já jsem neudělal ani jeden zápas, jo, ale tak asi výsledků, co jsem slyšel, tak je to dobrý, no. Poslední otázka, nemůžu se nezeptat, ty jsi vlastně poslední dvě sezóny, když jsi tady hrál, tak jsi je dohrával ve Švédsku, je tahle varianta taky ve hře tentokrát? Jo, je to možný zase, no, já už tam takhle v té smlouvě, že prostě, když se něco naskytne, tak si můžu odejít, takže tak je to udělaný letos, no.